jsou čtyři výzvy. Čtvrtá výzva je splněná, pokud splníte všechny tři předešlé. Takže nejlepší postup. Vybrat si jednu z těch prvních třech výzev. Jo? Je to. Je tady ta chaloupka dole. A tady to je ten areál nahoře. Tak. Na jedné výzvě máte ptačí letky. Tady máte letky. Hledejte, co podle té výzvy potřebujete. Přijdete s tomu kartičku znova a řeknete si, co byste tam asi měli hledat. Jestli tam máte hledat pavouka, nebo klíč, nebo men. Lanem, to je první část areálu. A druhá část je ten areál, kterým jsme tamhle prošli. Tam se můžete se, jak chcete, pohybovat mezi těma areálama. Zjistit totožnost další oběti, jméno, nech promluvit pro popraviště, příjmení, strom duchu, zná toho, jehož čeká smrt. Věď ruku, smrti hlava a zjistíš to, co chce. Hledej symbol oka, hledej symbol oka. Tady. Nech promluvit popraviště, příjmení, strom duchu, zná toho, jehož čeká smrt. Dobrovolně. Povolání, veď ruku, smrti hlava a zjistíš. Jednu věc Říkalaš ty, ne, čtyři barevný klíče. A kamen. Tady je jeden. A to není barevný. Počkej, počkej, vás tam nehnadí. A co tady? Ty jsi takhle prorazila ruku. Dobrý. Kam? Má kvalitní co? Tady něco by mělo... Počkej, musíme asi přečíst tu poslední stránku. Já to přečtu. Klíč a ono to bylo. Počkej. Ne. Počkej, ale ono to... 382, ale Matěj... 0. 7-4. 0. Jo, počkej, ale... První takže. M je B. M. Ta první bílá je M. Ano. Pak no. Je G. To je modrá. Au. Modrá je co? Au. Už máme tři první klíče. Mimi kámo, ale já fakt nechápu, jak se přišel na tam. Tady? No. Jakoby, to je ta jednička, nech promluvit. Popraviště je tady a tady je to oko, takže myslíme, že to bude tady. Tady. A co mozaik? Jo. No, ne, to by je. What the fuck? Asi to nevychází, to mají to rozumět. Bílá, bílá. Kde jsi našel? V kufru. To tam bylo. Jo, to je náš kaš. Bílá, bílá, modrá, modrá, modrá. Takže si musím... Tajemství je ukryt... Jo, tak ne. Zkuste od oka. Od oka to otočte. A ne takhle, jděte s tím pryč. Mírek, jak se mohl brýlat? Marek, Mírek. Mírek.
Pod tím už nic nebude. Máme další stavec. Pod tím a kamerama, ne? Ne, to. No, že potom obraz. A je to tady nebo všude kazarikováno? Může to být tady nahoře. Ty už víš co. Dáme si klíče, no. Tak se podívejte na tom. Klíče už na ani tohle to už nepotřebuje, protože to víme všude další a to už nic mám ten pavouk ukazuje. Ano, písmenek. Pět. Super, tak já ti takhle kousek po odstavu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Něco tu chybí. To nejde! Jo, jenom říct, že to nevychází. Ne, něco zkuste. To rozstavíme. Něco. Ty nikdy nevíde. Ale musíme udělat takhle. Jo, zkuste takhle, počkej. Prosím tě, Michala. Takhle musí být, hlava nějak. A jo? Takhle musí být hlava. Ano, we'll be right back.
Já chci tančit zimou i